Deníčku, dneska tu slavíme jedno smutné výročí. Dnes je to přesně na den 20 let, kdy tady u nás kýsla Sněhurka a princi pro ní nejede a nejede. Rejpale! S kým si to tady zase povídáš? S nikým. Jak s nikým? Víš přece, že si píšu deníček. Rejpale, ne Sněhurko. A zdar. Jak pak si se vyspinkala? Už jsi se dneska ptala kouzelného zrcadla? Co rejpeš? Rejpale. Víš, že 20 let ten krám starý vůbec nemluví. Ale počkej, dneska to zkusím. Dneska by to mohlo jít. No, dneska je to ale dobrý. Pověz mi, pověz. Zrcadlo kouzelné. Je někdo na světě krásnější? Kromě mě? Co jsi se ho ptala? To říkám 20krát denně, si můžeš zapamatovat, ne? Je někdo na světě krásnější? Kromě mě? Ne. Vidíš, teď promluvil, já jsem ho slyšel. Ty si řekl každej. Ty si ze mě nepřestaneš dělat legraci. Ty si myslíš, že když si své 6 bratříčků přežil, že budeš drzej? Když ještě žili, to byla konkurence, jste se mohli všichni přetrhnout. Sněhurko, nechceš ke mně mojí polivčičku? Sněhurko, nechceš ke mně do postýlky? Ale počkej, až přijede princ. Dá mi pusu. Já otevřu oči. Ach, kde to jsem? Jako bych procitla z hlubokého spánku. Můj milý, ty jsi přijel? Jenomže on nejede a nejede. Hej, hola, dobří lidé, je tu někdo? Ježišmarja, že je to zase ten buhajnej. On si těchhle krácek snad nikdy životě neodpustí. Jí radši nakrmit srnky, blbečku. Hej, Co je to? dobrý den, Ty jsi kdo? já jsem princ. Princ. Klid, stařeno, o tebe nejde. Já hledám mladou, krásnou dívku, která má pleť bílou. O její kráse mi cestou vyprávěli a zpívali lesní ptáčkové. Ty toho kolikrát nakecaj. Moment, ty jsi princ. Já jsem princ. A neměl si takhle náhodou přijet trochu dřív? Dřív? Moment, popelka, růženka a šklavé kačátko, to byl jenom záskok. Sněhurka, ne, mám to psáno na dnešek. Dnešek by souhlasil. Dnešek jo. Nesek si se takhle náhodou v letopočtu, frajerku. Milá ubohá stařeno, rok sem, rok tam. Víš, my v pohádkách na nějaký ten rok nekoukáme. Navíc v pohádkách se nestárne. A jasně, on se asi v pohádkách chodí na plastiku, haha. No dovol, jde mi o dívku, která před 20 lety na zahrádce. No, to je záhon, jenomže ti parkanti brňaví to měli strašně zaneřáděný, víš, jak jsem se nadřela, hrozně jsem se nadřela. Jak to ví? Nejsem blbá, ne? Aha, jo, před 20, jo, mimochodem, šel jsem přes zahrádku, je to opět ve velkém nepořádku. Máte tam krtka? Napočítal jsem 6 krtinců cestou, 6 krtinců. Ne, to nejsou krtince, to patří mým 6 bratříčkům. A to byly domečky? To jsou jejich domečky. Jo, robečky. Velmi se omlouvám, milí, drahý, malí příteli, ale myslel jsem si, že jsou to krtince, tak jsem to jako rozkoupala. Ale to je teď jedno. Je to jedno. Jak jedno? Tak on rozkope hrobečky mých 6 bratříčků a ono je to jedno, no teda Sněhule. Moment, tak nějak se ta dívka jmenovala. Dokonce prý požila jakési otrávené jablko a jedině můj polibek jí může zpět vrátit život. Příteli, já jsem to už kolikrát a to víš, mrtvolu jsem ještě nelíbal, se docela těším, kde jí máš. Ale já se taky nemůžu začkat, Rejpale. Vysvětlím mi toho frajerkovi, jo, já jsem připravila to oživování. Rejpale, je to tady! To je dobré. Řeknu ti to takhle, tvoje budoucí nevěsta sice kousla do otráveného jablka, ale ona se z toho tak nějak dostala. Jak se jen tak někdo může dostat z otravy, to je blbost. To se prostě 3 dny blinká a blinká. Můžeš si lehnout, Sněhule? Jasně. Moment, Sněhule, blinká jabko. Tady už stává legrace. No tak pro mě teprve začíná. A já už toho mám dost. Nekecat a líbám tady. Klid, madam, krasavice jedna. Jestli to tak udělám, to je velmi dobrý plán a já si myslím, že bych jako odešel, tak bych zase jako přišel, že by to Bacha, Sněhule, chce tě strhnout. Ty šmejdem, ale je to... To si o nás ještě nemyslí. To my ještě těch pár kouzel tady umíme. Taky tě může proměnit Milena a jiné těle se okamžitě zastřelí. Sněhurko, naseknou panochy. Po svatbě. Tak já tedy jako... Žádný švindl, jasný. Jasný. Můžeš si lehnout. Hej, hola, dobří lidé, je někdo? Není to mě moc mrzí, nashledanou. Jen pojď dál, princi, už tady na tebe čekáme, jsi tady dobře.
Hej hola, dobří lidé, je tu někde dívka se sněhobílou pletí. Tam leží, ale pozor, je otrávená, měl by si ji zachránit. Tak já si ji zachráním, moment. Dobrý, co to děláš? Vypumpují žaludek, ne? Dej to pryč. Pojď sem. Kde to jsem? Jako bych procitla z hlubokého spánku. Můj milý, ty jsi přijel? Rýpale, on přijel. Tak to máme, trpaslíku, protože mi po tobě stejně. Tak se ho vezmeme s sebou. A co bychom s ním asi dělali, ne? Dáme ho na studia a on nám to pak všechno vrátí. Víte, Toho maximálně na zahrádku. Rejpale, pomoc, Rejpale! Můj milý deníčku, zaplať pánu.